Zhruba 50 kilometrů západně od Brna se nachází Studenec. Zde na detašovaném pracovišti Ústavu biologie obratlovců probíhá práce s materiálem, který jsme přivezli z daleké Afriky. Vzorky tkání uchováváme v mrazicím boxu, abychom zabránili jejich znehodnocení. V molekulární laboratoři nejprve pomocí rutinních technik izolujeme z kousků tkáně DNA. Pomocí kombinace fyzikálních a chemických postupů docílíme rozbití buněčné stěny, rozštěpení bílkovin a odstranění solí a dalších nečistot. Pro každého jedince jakéhokoliv druhu tak získáme jeho zcela unikátní DNA. Aby bylo možné s ní dále pracovat, potřebujeme poměrně velké množství kopií úseku DNA, který nás zajímá. K tomu slouží polymerázová řetězová reakce, zkráceně PCR. Využívá principu replikace nukleových kyselin, při kterém se genetická informace přenáší z jedné molekuly do jiné. Pomocí tzv. Primerů si můžeme vybrat, které úseky DNA se mají namnožit. Celá reakce probíhá v přístroji zvaném termocykler, který mění teplotu v požadovaných intervalech. Nakonec máme k dispozici vzorek pro sekvenování, během kterého zjišťujeme pořadí nukleových bází v sekvencích DNA. K analýze výsledných sekvencí používáme metody pro studium evoluční příbuznosti a struktury populací. Odkrýváme skrytou minulost známých druhů a odhalujeme existenci těch doposud nepopsaných. Informaci získanou z genetických dat nakonec provážeme se znalostmi o geografii daného území.
Fotbal, milion, milion.